Ahoj, zase u dalšího vydání takového čekaného infa. Co by jasný, že ten text se zní tak já. Za prvý, za druhý, ten text, co to vidíte, je pokuta Matanoe. To je ten text vznikl Famate, je to Famate na Finds a Queries do AI chatu, co Famate song Fajn se pedíš, víš, že tak, kolik to má mít minut, bum, dá se 4 minuty a to by měl seš do 4 minut, možná víc. Pokud tak anime se bude teda dojedouho, s tím jak to tady je napsaný, že to prostě tady tohleto, a ne, už je to prostě přidat kuta, jídeče, tam se určitě někdo vezme na to, aby to, teda tady někdo bude se určitě kuta, a to žádná, to je fajn, že ještě něco uvidí, co z toho vznikne, jak to kupta smrtné pomyslí s jiným textem. Protože je to můj první pomedový text. Pardon, myslím, že jsem to udělal. A udělal to AI. Musím říct, že to AI je skvělý, že to dělá i texty. To je můj první text na FNAF. Famate a jak víte s mým hlasem, tak to není moc dobrý nápad. Zpívat jako jídač a jahodou, bude to spravený za mě. Ale tohle je čistě po kuptu amatorové. Ale to víte, až tady to víte, že jsem tady i dál, že musí to být přesně. Ale pokud je tak do těch 4 minut, co to určitě ne, nevím, co se to jako vyšlo. Já čekám na opět u kupty, kolik jsem znovu posehal video na Instagram tady tohleto celý, já už jsem tam nějaký věci říkal, určitě nebojí čas, protože jsou někde v Praze ty nemají čas, ale pokud se vrátí, tak kupuji tam třeba uvozí, že máte tam zprávu ode mě, takže já myslím si, že to dokumentuje poupraví ten text. Já myslím si, že to trochu poupraví, aby to trochu jako zkrátil, aby to prostě bylo venku co nejdřív určitě. Google tak má to dělá texty, kupte dělá hudu, takže tak jak, ale aby to se plus ještě, je to ještě to, že mi ale není, tím pádem já nevím, jak by to asi znělo. Ale kupta udělá skvělou hudu po tomu, ne? Udělá i instrumentál, pokud. A prostě se to udělá jenom, nevíš, kolem kultura, ale určitě nevíš, že tohle asi nebude. Já jako na to říkám, kulta. Než mi to chodíš. A dělá takovou, co já si nebudu, tak aj na hodě, o to je tady kulta. Kdo dělá dobrý hudby, mohl udělat i tohle. Ten text se koupil pojí, samozřejmě Matanoe, počítí jinak co. Jako to. Že to bude takový těžký oříšek s tím, ale pojďme a myšlení se na to uchytí, to je prostě náš první český song. Pokud taky ho kupte taky, je český song, co vlastní. Jiné dvě fakt ne. Tak ne to bylo. No a pak to je zmizel. Tohle by bylo dobrý. To udělat. Udělat nějaký song, který je ofna v kůra. K tomu a já jsem zvykl, protože to je ještě modelování těch místností. I což je to studio. Ta pizzerica, no, dá se i stáhnout mapa, takže že i modelinky, no, tam musím se tu mapu toho. To je to jednoduchý, že je na tom sketchi, který má různý modely, že by tam mohl být i hene. To nevím, ale možná by to měl být vydáč, to bude jasný, či kapoci, tam jsou všechny ty modely. Modely dělá Matanoe.
text dělat a teď já hudbu a instrumentál ty hudby. Musím říct, že půjčiště ten FM, který tam je, tak ty edici XP společně by měly být takový jako jiný hlas, myslím, že Freddy Bojničík to fakt se. Ale jde to udělat i přes AI, vlastně jde. Nebo ne, to ne, jenom musíš na co hlas. No, uvidíme, jak to kulta zpracuje, tak to zpracuje, protože pokud to hodně ukradne a potom jsem tohle to chtěl tvrčit, tady to dělat vysvědět, že tohle je jenom pokud to na to ne a pokud to na to je. Doufám, že se na to dobře díváte oba. Byl jsem tady to chtěl udělat. Chtěl jsem to poslat kvůli tomu jedinej se k tomu, tak do FMu. Jo, je to až do... Ne, je to až... Tady. Ne. To je tady. A... Tady to končí, jo. Tady to končí. Jo. Že půlka by byla takhle. Zjistě tohle, jo. No, pokud jsem to na YouTube. Děkuju, mějte. Když on to každý uvidí, jako... Kdyby se koupil, až budeš ten text, tak mi napíšeš na Instagram, nebo tady do komentářů a to potom dám do soukromýho, aby to viděl já. Já taky nevidím, když to vidím na sebe. Mohlo se to vyvíjet, že cokoliv jiná posadí toho, no. Ten odkaz. Ale já jsem si viděl, ne, já to musím vidět. Věřejně já potom na to cokoliv jiná požít, já to můžu upravit a jenom smazat, takže kupte, kupuješní čas, i matemovený čas, tak se do toho textu vrhněte a uvidíme, co z toho vznikne, protože tohle je společný fanmade. To já jsem udělal fanmade a třeba to kutela tady a uvidíme, co z toho vyjde, jo? Jakože už jako zapadám mezi kutela tady, to je svý. Jsi jedinky na který na text z drama, to je... Víš, a já jsme zhruba teda 4 minuty, takže by to bylo... Bože, pokud to se vědí, že tohle je text. Moment, ale jestli ten text bude i... Jdu... Podívejme, co bylo určitě, že jo? Ten celý song. Já za ten song podívám, likenu, abych ukonil, že to je super práce. Jenom musím počítat na svou kulty. Nemůžu se... Ale jako to máš to tady. Pokud chceš. Když půjdeš s Matejem, tak co to vyhněte. Už tohle je skvělý, že vidíš tu AI, že chceš nějaký flamingový song. Může to být pletinko, může to být hlavný, prostě ono to jde, jo. Zále jsem chtěl udělat na FNAF, nějaký fanmade song, ale chtěl jsem to kupovat své a říkal jsem, můžu asi za mno. Někdo tady zpívá je Olex Vyší, je Abby Singer, Gupta, takže zpívá Michal Sen Kašpa, taky. Michal byl taky. Jako, asi. Jestli kde to bylo za toho. Nevím, čo jdu, ale... Takže to jenom pokutovat to je. Tohle to se títe, jenom pokutovat to je. Nic víc neřeknu. A když se že
It was super banger. Et je veux dire un courage, hein? Bien courage, à ce que vous êtes dedans. Koupte ten svůj fan-made song na FNAF, tak můžeme pomoct. Vík vagén, koupte. Bude koupte svého je povedé. Jakože ten song, co měl. Já jsem si myslel, že ten song už sešel a bylo to zvůbe. Už vědělo, co ten song byl. Jen na dvě obsidy. To byl skvělý song. Fakt. Je to i bude. Ale to bude všechno zlé, jo. Možná to bude mít pojízení, málo, nevím. Ale už jdu ani hodně, nevím, kup to, má to. Prosím, půjďte se do tady toho textu, máte to za free. Problém, že jdu do toho, že už na ten text celý, tak a to. Sednu do VPN, kup to, má to, prosím. Takže do tady toho jde příspěvku do komentáru, podělím se příspěvkem, napište, že máme ten text, můžeš to smazat. Tak, uvidíme, co vyjde na kuptovým krále. Matovi mu samozřejmě pomůže, pokud má Matovi něco už plánu na této nějak. A tak to byla taky vyvolá. Ten text je z... To by se mal vlastně tě zkrát koupit, ale ten text jsem už... Ne, ne, jako bude to hlavní pa, co? To bude Nate Vance, to bude pan Nate. Tak mu oblíbený kvěl. A se mám všichni oblíbený, to už vím, jako... Ropo, ten to má, ten, který je... Zvají i kvací slevo, že tam píte kvěce. Je vidět, jo. A co jsem byl na ten den. Já to na Skype, jo, kdyby se zde, jo, na Skype mám tady ten celý text. A to jsem si poslal na počítač, jo. Aby jsem to tam měl. Ten text byl před několika dnami, možná. To bylo kdy? Pátek to bylo. Asi to není, že byl pátek, jo. Dnes tohle byl pátek a to jsem už ten Finds a Freddy's. To možná jste už viděl. To bylo, ne, tohle není ono. Tak jsem to nevydal. Já to vydám. Ten tukáš, protože tady je jsem u Freddyho povede ten text. Už říkám, že kuftám a tam se tady toho textu strašně chytí. Chciš spíš kuftám a tam už to je zlova. Já jsem už vždycky pletl kuftu a matanové. Kufta dělá hudbu. Bo to udělá text, ne? Takže to uvidíme, jak to celý vznikne a uvidíme, jestli jako nezmění tu kutučiku nebo tohle na e-mail, ten text. Uvidíme, co z toho vyjde, z hlediska kupty a matané. Uvidíme, jestli se to dá jít taky zahájit na textu. Víš, že toho chat GPT, teda GPT, takhle to je. Já se už musím udělat, to je jenom. Chat GPT, GPT, chat. No a to má té funkce, že má aplikaci, že jsem si, tohle byla tady funkce, ten text. Viděl jsem ho kupto a má ten text na celé. Do chatu GPT. Mohl jsem se tam vzat i nějaký člověk, že se to musím stát tak pon. Byl to pátek, takže jsem se to rychle stáhl. Tohle aplikaci, aby jsem ho dělal
vtipy, jo? Pozor. Umí nový vtipy, ale... Ty vtipy nejsou, no, někdy jsou vtipnější, ale někdy to ne. Budu dělat fabinový texty, různý nám, a může to být právě dvojka, a může to být právě trojka. Ta čtyřka. Chci si zjistit, co budeme v té čtyřce, ty hudy. Fabinový. To uvidím. To uvidím. Pokud mi dá kuchta. Nebo už ještě kuchta se na to nepodívá, to jde, jo. Ale pan se to podívá na YouTube, že tady je ten text. Pamatuje a po ní a určitě bude nějakou chytavou hudbu. To bude pěkně jak si je, už to. Už to vidím, to je, jak tam má ta animace. Že s animací může pomoct, kdo animuje. Já, kdo dělá animace? Jak smyší... U toho nejsi dělá animace. Já to bude tak těžký, já s ní... Jako, vím, že... Jako, matematik dělá animace, to jo, ale... Pěkně je tam úplná textů. Kuta má určitě ten song. Učíme já to songu. I s Kuta jako sem přijede z Matrony a dovolil se se možná jít spon. Vypostky, kdy sem přijede, jako sem dovolil a jistý. O, já jsem Deus, a jenom. Takže to prostě kezký to bude. Já nevím, jestli Kuta se by byla jako dohoda se mnou. Jako si to můžete jít dovolit Kuta, takže. Že už natlačím 17 metrů. Jako není to žádná hra, není to jiný ze druhý info, že jo? Info, kolem tady tohle. Aby se za to dohle pozor. Než jo, já tu udělat tady to video. Budu druhý info, za to se musím omlouvám. A uvidíme se u dalšího a zatím čus.